Dobrý, zdobíš stromeček? Ukaž, jak ti to jde pěkně. Ta tajná zbraň je fakt skvělá. Co bych prosila? Je lepší nevyvolávat hněv vytrucných bod. Ale Jörmungandrův hlad se tím neutěšil. Jeho vyhnanství v něm ještě víc probudilo. No to jo. Ty lepko. Hejcátko. Taky. A co tam pověsíš dál, Laurí? Třeba sněhovou vločku? Všude tomu tak není. U některých národů na sebe bohové berou jinou podobu. Jsou to duchové, kteří na sebe berou podobu rostlin nebo zvířat. Například indiáni Shipibo. Z peruánských amazonských pralesů věří, že svět je plný duší a duchů. Takhle nějak si představují stvoření země indiáni Shipibo.